Když Ježíš přišel, nebyl tam v kruhu 12 Tomáš, řečený dvojče. Ostatní učedníci mu vyprávěli, viděli jsme Pána. Pokud neuvidím v jeho rukou stopu po hřebech a nevložím do ní a do jeho boku svou ruku, nebudu nikdy věřit. O týden později byli učedníci opět shromážděni v domě a Tomáš byl s nimi. Dveře byly zamčené. Ježíš přišel, vstoupil do jejich středu a řekl: Pokoj s vámi. Polož sem prsty a podívej se na mé ruce. Natáhni ruku a polož ji do mého boku. Přestaň pochybovat a věř. Můj Pán a můj Bůh. Věříš, protože jsi mě viděl. Radovat se smějí všichni, kteří věří, i když mě nevidí. Ježíš učinil před očima svých učedníků ještě mnoho jiných zázračných znamení, která nejsou zapsána v této knize. To, co v této knize stojí, bylo zapsáno, abyste zůstávali pevní ve víře, že Ježíš je zaslíbený Spasitel, Syn Boží. Když to činíte, máte...